pád a pokus Tomáše Svobody, který končí golem. Vojtěch Němec, ty hráš teď Slovejte, vrací Němcové a je to 3-3, tak podívejte se, jak málo Kometě stačilo k tomu, aby tenhle zápas dotáhl na rozhodný stav. Hrad. Ale čili odklepává poslední vteřiny stresu, ale to Martinu Hradovi nemusí vůbec vadit, protože rozhoduje utkání. Ukazuje to, že se o ty příčky jde velmi statečně a navazuje na ty výkony z loňské sezóny právě v tom finiši základní části. Která stráží branku a je tu úvodní gól tohoto utkání. Vítkovice se ujímají vedení, která přišla od Nečase, ale ani tentokrát se neujala gólově. Ještě šance a je tu gól brněnské Komety, který dává, podle mého to byl Hynek z Ohorna, a je tomu přesně tak. Krejčík hledá prostor, kde by si vystřelil. Nakonec Erat, přihrávka a Hynek z Ohorna dává druhý gól v tomto utkání. Tak využitá přesilovka byla vidět v podání Vítkovic v první třetině. A teď je to tedy ve druhé třetině. Využitá přesilovka na straně Brna. První půl minuta je pryč a až teď poprvé střílí Vítkovice na hostující branku. No a Kometa půjde do tří. Palec vyloučen za posunutí branky. A Ondřej Němec se snaží o zastavení té akce Vítkovic, ale gól přece jenom přichází a máme opět srovnáno 2-2. To vyhození zvládlo zachytit. A gól, který nám končí tento zápas. Brno tedy vítězí v prvním utkání a hned je vidět, jaká emoce vládnou dnešnímu utkání. A je to Tomáš Vincov. Nejčík se tam ještě přetahuje. Musí své Olešana utečovat, i Čermák. Krejčík, ale jako plev se ještě dostal těch hodnáče. Čas 13, tak je hodně 13, teď přinesl štěstí jako bolovi. Holík zastavuje tohle vyhození a je vyrobáno 1-1. Velmi nenápadná situace a včerejší hrdina Marcel Haščák dává další přesilovkový gól v této sérii.
Martin Rad se teď po souboji s klukem obracel na rozhodčího, ale teď Rad naopak přihrává před branku a Radim Zohorna obrací skóre na stranu hostů. Včera dvě trefy jeho staršího bráky Hinka, dnes se prosazuje i Radim Zohorna. Rad. Zohorna, rychlá kombinace, která končí u Martina Nečase. Tak to byl bleskový biliár. Asistence pro Zohornu a Zaťoviče a gól pro Martina Nečase. 1-3. Roman. A Roman překvapuje Marka Čilienka ze středního pásma, tak se podívejte. Nešlo to v přesilovkách, nešlo to zcela zblízka. Tak Ondřej Roman prostě poslal puk od červené čáry a to je šok pro Marka Čiliaka a celou kometu. Mácí se snaží rychle dostat ke kotouči, je tam Jakub Lev a také Ondřej Roman. A nakonec tam Lev promákla, ještě jeden kotouč směřoval na Čiliakovu branku, ale už je konec. Brněnští hráči, stejně jako fanoušci, se radují. Stejně jako včera tady vítězí 3-2, tentokrát po výrazně jiném vývoji. Vítězný gól střelil ve 44. minutě Martin Nečas a ty emoce ještě neskončily. No a spousta emocí. To ještě neskončilo, no. to se bude stupňovat ještě. Podívejte se, kolik je pěstí z obou stran. A uvidíme, jestli se nám tam začnou vytvářet dvojičky, je tam Malec. No, hráči teď spadli k ledu, je tam také Patrik Bartošák. Pozor, domácí golman také se do té potičky zapojil a Marek Čiliak už na to reaguje a přijíždí k Bartošákovi. Sice 2-0, myslím si, že i v Brně to bude pořádně horké, tahle série. A nakonec také pálí Holík a Holík dává gól, Kometa vede 1-0, čas 6:16. Petr Holík dostal možnost k dodášce a plně ji využil. Tour. No a tady je obrovská možnost a je to 2-0. Tomáš Vincour opět nekrytý před brankou a ten odražený puk udělal Vítkovicím teď obrovské starosti. Čas 8:35. Kometa trestá. Nepovedlo se mu to, Štencel. Zaťovič. A tady je úplně volný Hruška, 3-0. Kometa dokáže své šance využít, dokáže si i vylepšit pozice tak, jako to teď předvedla v souře počné pásmu. Čas 18:24, to už je pro Vítkovice kritický stav a pro Kometu skvělý start do dnešního zápasu. Slonil Dolejšovi, Krejčík, Hinek Zohorna, Erat a je to 4-0, Martin Erat využívá přesilovku. Čas 21:21. To je velká síla brněnské Komety, oni tam mají hráče, kteří ten kotouč dokáží udržet, natáhnout na sebe protihráče, tím pádem zvětší prostor na druhé straně. Kometa poráží Vítkovice 4-0 a zítra bude útočit na postup do semifinále. Je to zatím deja vu mistrovské jízdy z loňské série se Spartou. Ježdějící hráči z druhé vlny, Trška a první gol tohoto utkání je na světě. Petr Trška, ještě v loňské sezóně hráč Komety Brno, teď se připomněl brněnským fanouškům gólem brněnské síti. Ta přihrávka byla až moc dlouhá a gól, který dává Tomáš Vincour. Tak je tu srovnáno na 1-1. Využitá přesilovka a Karol Svoboda už opustil trestnou lavici. Že Čiliak výjíždí z branky, Kometa je v šesti a ani to nebude přesilová hra Brna, protože Štencl dorazil kotouč do vítkovické branky a rázem je tu velký výbuch radosti na brněnské straně. Vítkovic v době, kdy je hostující branka prázdná. Kotouč mířící na branku a je z toho gól brněnské Komety, který definitivně posílá domácí tým do semifinále play-off. Jinek Zohorna byl posledním hráčem, který se za Brno dotkl kotouče a teď už nesmírná radost
brněnských ochozech, ale hlavně také na brněnském ledě, protože Kometa Brno vstupuje opět velmi rychlým stylem do play-off a ve čtvrtfinálové série 5. Brna proti 4. Vítkovicím vyhrává Kometa 4-0 na zápasy. Moravčík a Čermák může ještě jednou hrát, Radim Zohorna, tirávka před branku a je to gol! Tomáš Vondráček otevírá skóre, čas 11.43. S brněnským obráncem Gulašim a teď má možnost Denis Kindl, zpátky na Kracuka, ještě zadovka Kantera, Čeliak zasahuje. Plzeň stále ve stejné sestavě a má další problémy a tohle je faul, tyčka po Maletově střele a na trestnou lavici půjde Petr Kavec a bude to trestné střílení. A je to 2-0 pro Kometu. Alexandr Malé ten souboj hokejek vyhrál a zvyšuje z trestného střílení na 2-0. Denis Kindl. Dostal se až do střely a je Kanter dává gol. Plzeň snižuje na 2-1. Jestli to nebyl vlastní gól náhodou. A Hynek Zohorna přesilovku využívá. 6 sekund strávil Sklenička na trestné lavici a Hynek Zohorna zvyšuje na 3-1. Takerovi se nabízí Sklenička, je to gól! David Sklenička vypálil. Čas 56.40, Plzeň snižuje na 20. Posledních 14 sekund třetí třetiny Erra vyhrál souboj s Vidrákem, ale neudržel puk. Denis Kindl, ještě jedna střela a tohle už Kometa zvládne po koučletí vedle odbité brány a ještě se bude vazovat. Jedna sekunda zbývá do konce třetí třetiny. Proti němu Jana Hruška zablokoval ještě jedna střela od Kulaše. Čili jak symbolicky jako poslední zasáhl v dnešním utkání. Plzeň prohrála s Kometou úvodní duel semifinále 2-3. A hrozen gratulantů se sjel k Marku Čiliakovi, protože na něm ležela hlavní tíha náporu domácího mužstva. Teď 3-1, Nečas má tam Hynka Zohornu a Bartej se. Nečas zabrzdil Hynek Zohorna, fantastický svoboda, ale Bartej zoráží a Kometa vede 1-0. Čas 31.04. Tak nabít Kratilovi, ten vypálen Čeliak nevíde puka. Přesto fantasticky se natáhl betonem a znovu zasahuje. Čeliak teď neskutečně zastavil obrovské šance Plzně. Čáry máry Marka Čeliaka v brněnské bráně. 4 zákroky během 2-3 sekund udrželi teď Kometu v náskoku 1-0. Máme Radim Zohorna lépe než Stach. Radim Zohorna a dává gol při vlastním oslabení. Branka, která chyběla do sbírky brněnskému týmu. A na druhou stranu teď Jiří Nečas, křižuje ho Kadlec. Nečas se vyhýbá Kadlecovi a nádherně dává třetí gol. Tak teď se plzeňským stadionem profičel Hurikán z Caroliny. Čerešňák, Gulaš, už je připravený vypálit a dává gol. Milan Gulaš snižuje na 1-3. Tak přece jen využitá přesilovka a přece jen zásah elitního střelce Plzně. Overturou pro třetí utkání této série, které se odehraje v Brně. A ještě tenhle kotouč končí v síti. Bude se kontrolovat čas, ale to už je jenom úprava výsledku. Symbolický obrázek, ať už se do skóre promítne či nikoli. Kometa si z plzeňské Home Monitor arény odveze druhé vítězství.
Nečas. A Nečas má dobrou rychlost. Skladička to nestihne. Nečas objíždí bránu a je to 1-0 pro Kometu. Martin Nečas to všechno zase zařídil. Hynek Sohorna otevírá skóre 40 sekund před koncem první třetiny. To byla rychlost od Martina Nečase. Je mimo klíčové pozice. Moravčík. A Moravčík dává gól. Moravčík trefil teď přesně mezeru, kterou Čiliak nechal. Vůbec brněnský brankář tu ránu neviděl. A skončila mimo a teď se rozjíždí Vondráček. Vrábník ho ztratil z dohledu a Vondráček dává gól. Kometa vede 2-1. Jedna taktická chyba v postavení a podívejte se, jak toho Kometa dokázala využít. Do finálové série. A pozor, Gulaš to zvládá perfektně a vyrovnává na 2-2. Čas 49-25. Také Milan Gulaš skoruje po druhé v této sérii. Tihle dva potkávají v rohu pozíště. Přihrávka před bránu, kterou zastavuje brněnská obrana. Ajrat může zautočit. Hodil si puk mezi plzeňské peky a duel ho dává gol Martin Ajrat. Tak to byla neskutečná akce brněnské desítky. 57 sekund před koncem Martin Ajrat přeplustil všechny a všechno a dává gól na 3-2. A teď už to Kometa dobojuje u mantinelu. Kometa vítězí nad Plzní 3-2 a vede 3-0 na zápasy v této sérii. Ale ještě pozor, jakýkoliv času míra se zastavila. Čermák se zaklesl do soupeře, ještě jedna střela, Čiliak zasahuje proti Gulašovi a teď už může Brno slavit. Kometa vítězí nad Plzní 3-2 a zítra bude hrát o postup do finále. Je to další vylepšení klubového rekordu. Kometa vyhrála 13. utkání play-off v řadě. Rozhodl se pokračovat v akci a před brankou je Kracík a Plzeň vede poprvé v této sérii. Jaroslav Kracík otevírá skóre, čas 21-22. Dennis Kindle, rozjíždí se mu Kracík. Kracík vrací zpátky a je to 2-0 pro Plzeň. Jaroslav Kracík je mužem této třetiny, přihrál teď na gól. A Dennis Kindle to měl velmi usnadněné, trefil odkrytou bránu, čas 23:58. Dennis Kindle zvyšuje na 2-0. Je tu tedy další přesilovka Komety, Hynek Zorna dává gól, Kometa zvyšuje na 2-1. Čas 51:43. První využitá přesilovka v brněnské části této série. Hynek Zohorna, poslední sekundy třetí třetiny, Plzeň odvezla puk k mantinelu a tam ho drží Sklenička a tam také zápas velkou melou končí. Nakonec je tu bitka mezi Ajratem a Moravčíkem. Nakonec rozhodčí roztrhli tuhle dvojici. A tímhle střetem končí velmi vyhrocený čtvrtý zápas této série, která se najisto vrátí k pátému utkání do Plzně. Moravčík už je připraven k návratu do hry. Nečas ještě nastartoval Ajrata. Plzeň už je kompletní, ale Ajrat pálí a dává gol. Martin Ajrat otevírá skóre zápasu. Čas 2:44. Ajrat už při hře 5-5 dává první gól. A ještě prostrčil na Merta, Mert na Gulaše, ten pálí a dává gol. Milan Gulaš vyrovnává na 1-1, čas 18:52. Máme tu nový stav, Hynek Zohorna a tohle je šance a gol, který dává Nečas. Martin Nečas vrací Kometě vedení, čas 19:08. Jako obraz s krásným rámem, začátek a konec téhle třetiny. A je tu další možnost, Ajrat dává gól, Kometa vede 3-1. 7 sekund před první sirénou, Kometa odskakuje a ten závěr třetiny je pro domácí katastrofální.
Martin Erat skóruje po druhé v dnešním zápase a po čtvrté v letošním play-off. Tak pokud jsem hovořil o tom, že ten závěr byl opravdu zvláštní a mohl zásadním způsobem ovlivnit to, co se bude dít dál, tak tenhle gól to jasně nastínil. 2-1, na druhé straně Plzeň propadla, teď je tu Čermák a dává gól. Leo Čermák zvyšuje na 4-1. Čas 22:01. Haščák, Zaťovič a má napravo ještě Holíka. Zaťovič, Holík a je to 1-5. Petr Holík dává svůj první gól této sérii. Stavkuk zkouší to Vráblík, zkouší to Čerešňák. Guláš bude pálit a je to gól. Plzeň snižuje na 2-5. Milan Guláš ze své parkety využívá přesilovku. Je to druhá branka v početní převaze. A do konce třetí třetiny zbývá 5 minut a 38 sekund. Střelu do prázdné brány a dokonce hokejkou Jakubo Fiala. Teď znovu Malet a tohle už někdo nepokryje. Kometa vede 6-2, Alexandr Malet doplňuje střeleckou sbírku Nečasovy formace. Čas 56:43. 20 sekund do třetí sirény. A to už se na brněnské střídačce slaví postup do finále. Kometa vítězí v Plzni 6-2 a svůj titul bude obhajovat ve finálové sérii. V semifinále poráží vítěze základní části 4-1 na zápasy. Slaví tato střídačka a tento tým. Čekují, tady je Hrňa a jeho otočka, kterou se snaží dostat přes palce. Hrňa ještě nabízí potřebné. Je to 1-0 pro domácí. Tomáš Marcinko otevírá skóre finále a Třinci se vyplatí v úvodní tlak. Teď pozor na Polanského a další přečíslení přinesí od zádu, které Krejíček uzavře v kole. Lukáš Krejíček zvyšuje na 2-0. Ran Holíka a jednoduce teď snažil přihrávat a nakonec obrovská šance a Haščák snižuje na 1-2. Holíková přihrávka způsobila zmatek před brankovištěma. Haščák nakonec využil celou situaci. Také brněnská Kometa se golově prosazuje. Třinecká šance v této přesilovce a znovu Petru Žálek. Tentokrát už trefuje síť a jako Petru Žálek ve chvíli, kdy přesně vyprašel trest pro brankáře Čelijaka, zvyšuje na 3-1. Čenčela. Rákos, Petru Žálek a Zinec vede 4-1. Jednoduchá, ale krásná kombinace na jejím konci. Střela Jakuba Petru Žálka do horního rušku. Na přihrávku před branku Chmielewski. Na druhé straně mu našlápl Hrňa, ale taky Marcinko. Chmielewski 5-1. Aron Chmielewski definitivně potvrzuje třineckou výhru. Je vidět, že hráči jsou podráždění a samozřejmě na to reagují domácí. Se těším zítra. Tak teď si troufnu říct, že se dohrávalo ve špatném počtu, protože hráči Třince dostali oba po 2 minutách, ale to nic nemění na faktu, že oceláři Třinec porazili Kometu Brno 5-1. Nejčí. Zpátky na Hrušku. Hruškova rána stečovaná vlastně spoluhráčem za záda Hrubce. Říká se nešahy do střely, která letí na bránu a teď jsme to přesně viděli, co se může stát. Ta střela nebyla nějak prudká. Chci ho získat v pásmu, v tom útočném pásmu, pokud ne, okamžitě cuknou. Teď Krejčíkovo nahození, teď před brankou a je to 2-0 pro brněnskou Kometu. Sice teď střelec gólu kontroluje, jestli nemá zlomený prst, protože on vlastně tečoval puk ve chvíli, kdy si sundával rukavici. Teď svačinová rozehrávka a ještě, který Krejíček nabízil na Polanského a
zkreslit v té třetí třetině. Teď je tady ovšem rychlá střela hned po vhazování a Zaďovič se konečně dočkal branky v letošním playoff. První branka Zaďoviče v playoff a exkluzivní rána po vhazování dnes a vhazování rozhodují tenhle zápas. Ještě získali chodou Šenčela, okamžitě střílel tam se Kuku dostal Polanský a dává na 2-3. Takže dnes na obou stranách dvoukolový střelci. Poslední souboj u mantinelu. Hráči Komety už se snaží udržet poslední sekundy pod vlastní kontrolou a to se jim povedlo, takže sice ještě strkanice mezi Kovářem a Eratem, ale nic to nemění na faktu, že finálová série mezi Třineckými Oceláři a brněnskou Kometou je srovnána na zápasy 1-1. Dnes totiž Brno porazilo Třinec 3-2. Jako 13. útočník Erat, Hruška v šanci a Hrubec zastavuje ten puk. Přistáváme se. Horkého, brněnský junior se pěkně uvolnil, hypat! Luboš Horký, první gól v kariéře v playoff, Kometa vede 2-0. A zaplněná DNFB Arena jim aplaudoval, teď ale šance pro Třinec na vyrovnání a je tu gól Ondřeje Kovařčíka, který snižuje na 1-2. Rychlá odpověď. Ondřej Kovařčík, čas 26:29. To zakončení nebylo přesné. Činčala pálí a je vyrovnáno. David Činčala využívá přesilovku. Čas 31:33. Možnost pro Čermáka, nedokáže zakončit, ale přihrál Vincent. Vytvořil pro Třinec neřešitelnou situaci a Kometa znovu vede. Čas 46:34. Tomáš Vincour dává třetí gól v letošním playoff, ale velký podíl na jeho úspěchu má Leoš Čermák. V posledních sekundách zápasu Kometa poráží Třinec po úporném boji 3-2 a vede v sérii 2-1 na zápasy. Martin Erat. Erat to střelá. Martin Erat otevírá skóre. Čas 3-19. Takhle kvalitní hráče. Samozřejmě jejich vývoj ještě nekončí, ale pozor, vyrovnáno! Jakub Petružálek zřejmě tečoval to nahození od modré čáry a v čase 5:14 vyrovnáno, 1-1. Krejčík, Erat, Zaďovič a Hinek. Přesilovkový úspěch Komety ve finálové sérii. Fanoušci Komety teď spustili ódu na Kometu už před začátkem druhé třetiny, což je chorál, který zní trochu jako volnská píseň. A je vidět, že fanoušci Brně mluví hokej. Úplně plná hala stojí teďka, mají na sebou lajky a zpívají tady chorály, který opravdu nahání mráz do zádech a je tady skvělá atmosféra. Společně s Jindě Přornou, 2-1 při vlastním oslabení. Valet šanci a je to... Aleksandr Valet při vlastním oslabení. Co zažili v Pardubicích, říkali, že tedy byli překvapeni, a teď pozor, gól na 2-3. Překvapivá střela od mantinelu. Oceláři dnes pálí z každé pozice a teď se to vyplatilo. Lukáš Krajíček a jeho další příspěvek. Co je i celého Třince. Teď ale další problémy. Chtěl přichystat. Kometa vede 4-1. 4-2.
Tomáš Vincour se dostal k odraženému puku a nečekal na nikoho a na nic. Čas 35:36. Kometa má zpátky dvoubrankový náskok. Rod ale ztrácí puk a tohle je nabídka pro Martina Dočekala, který jede proti prázdné bráně a dává pátý gol Komety. Všem je jasné, že do Třince pojede Kometa za stavu 3-1 na zápasy. Čermák a u něj už ten puk asi zůstane až do konce. Kometa vítězí 35-2 a útočí na druhý titul v řadě a 13. v historii, který by oddělil od jihlavské Dukly v historické tabulce ligových šampionů. Janu Hruškovi a Kometa poprvé v útočném pásu, první zákrok Hrubca, nakonec je to gol, protože puk se šťastně odrazil k Radimu Zohornovi. Máme tady nejrychlejší gol finálové série po 25 sekundách. Radim Zohorna, Krejčí, a tady se otevřel prostor pro Martina Nečase, druhá využitá přesilovka Komety ve finále, první gol Martina Nečase v kariéře ve finálové sérii. Čas 8:42, přesně po minutě, Kometa využívá přesilovku. Se snažil vrátit Majetovi, autorovi gólu v oslabení v tom minulém zápase, a nakonec to končí za Brakovou čanou. Tak zatím se proti Třinci spikli všichni hokejoví bohové, další velmi smolný gól. Václav Varaďa tomu sám nechce uvěřit, jak kuriozní branku teď jeho tým zase dostal. Polanský, Jank. Jank a na končí brance! Pohubil Jank v čase 49:40. Odčaroval kouzlo Marka Čeliaka v pátém finále. Z vlastní třetiny Krajíček. A Hynek Zohorna se dostává k puku a to je obrovská šance. Ještě Zohorna doráží a je to 4-1. Tak ten pokus Martina Nečase zablokovala dvojice Krajíček Musil, ale Hynek Zohorna se připojuje ke svému bráchovi Radimovi a oba dva mají gól v tomhle finále. Samozřejmě jsem strašně pyšnej, zopakovali jsme loňskou výzvu a je to neuvěřitelný. Marku, jak bylo obtížné si načasovat znovu tu formu na ty nejvypjatější play-off sezóně? Tak my jsme to zase zobrali, takže je play-off, vidělo všecko, vieme to hrát, asi to vieme hrát. Marku, v čem je největší síla toho kádru? V kolektive. V kolektive a v osobnosti, jak je jeden vedľa druhého, to jsou obrovské osobnosti a je to něco neskutečné. Fakt ďakujem, že jsem mohl s nimi hrát.